velice krátký hodnocení, samozřejmě gratuluji soupeři k vítězství. My jsme neodehráli úplně ideální utkání, nebylo to z naší strany to, co jsme si představovali, s čím jsme, s plán, který jsme měli do utkání, se úplně nezdařil. Dostali jsme zbytečný, za mě až laciný góly po našich chybách a těžko se takhle vyhrává ještě s tak kvalitním týmem, takže z naší strany to nebylo ideální, ale prostě máme další zápas doma a připravíme se na předkolo. Za mě to hodnocení je jednoduchý. My jsme věděli, jaký soupeř proti nám přijde, soupeř, který teď aktuálně, nevím, asi po 20, po posledních 20 kolech nebo kdy je na nějakém třetím, čtvrtém místě, takže obrovská forma, velmi, velmi kvalitní soupeř. Je vidět, že změny, které ve Vítkovicích proběhly, tak určitě pod vedením nového realizačního týmu byly jednoznačně ku prospěchu, za nás velký respekt v tom utkání. A to, že jsme vyhráli, tak jsme samozřejmě rádi, protože po výsledkově nepovedeném utkání v úterý stále žije upřímný postup do čtvrtfinále víc týmu a jsme rádi, že třeba do posledního kola jsme u toho.